Jojo. Všetky hodiny na 1,5 Thank you.
Hate that one.
Wir machen! Máme hezký Tatra. Pojďte, vybíjejte! Lajně! Jdi! Je tam ten padl. Obrana! Honzo! Honzo! Východný galop! Na zem! Brava! Venku! Hážo! Hezky! Nikola levo! A balon, balon! Vybíjej! Jem! Na zem! Míč! A já míč! Dobře! Tady vlevo, pojď si vlevo! Offside! Hezky! Vypusti! Něco tak? Ne. Něco tak?
Petra hrem! Pojďte hrát, ale! Boží prasno, vyšlo na probáv.